OK, Jedr vás u dalšího dá dneska, jak tak vidíte. Tak si tady zahrajeme hru, která se jmenuje Subnautica. Jo. No, tady jsme v minulém díle. Tak v minulém díle jsme tady udělali tady tuhle, tady ten náš kancel a ještě jsme tady udělali teda, udělali jsme si tady krásně tady tu místnost, jo. A jo, v minulém díle jsme si už nabili tamhleto. Cyclopse jsme si už nabili. Samozřejmě já samozřejmě, aby se nám nestalo to samý, tak si tady dva energetické články ještě vememe. Ještě bych se rád najet, takže takhle. A na dnešek máme v plánu do lava zóny a dneska už jakoby eventuálně bychom mohli dohrát hru. Samozřejmě dneska to nestihneme. Stihneme to tak do 2-3 dílů. 3 jsou takový ideál. To znamená, že to dohrajeme docela rychle, jo. A akorát nám vyjde diamant, dobře, tak to nevadí. Potřebujeme 3x fialovou desku. Já mám pocit, že já ji mám tady jednou nebo dvakrát. Vůbec si nejsem jistý. Mám ji tady jednou, dobře. Takže purpurovou desku děláme dvakrát. A tady tu jantovou krychli si vemu sebou. Musím si sebou tady lékárničku. Také mám stavění rakety. Je potřeba plošina, potom konstrukce, potom motor, nádrž a kabina, to je 5 částí. Je dohromady potřeba 2x titánový ingot, 4x oceloplastový ingot, 2x počítačový čip, 4x olovo, 4x krystalická síra, 2x aerogel, 2x iontový energetický článek, jednou tvrzené sklo, jednou měděný drát, jednou mazivo, jednou generátor štítu Cyclopse, na které je třeba vylepšená elektrikářská sada polyanilinylbly a energetický článek. Já mám teďka pocit, jestli já jsem si tady ten tutoriál dělal dneska ráno, takže si něco málo pamatuju, jestli náhodou to je to generátor, jo, jenom jeden generátor tam, dobře. Potřebujeme teda ještě jednu Ion Cube, kterou sebou si bereme, 3x tu fialovou desku, což jednu máme i tam, a sebou si taky bereme jednu Ion Cube, iontovou krychli a ještě kyanity, jo. Ještě si budeme muset brát kyanity. Půjdeme do lava zóny a tam uprostřed, kde je ten velký strom, tam v té lava zóně, kde je, že jo, ten mořský sea dragon, tak tam uprostřed je takový vchod, který jsme právě nemohli najít. Tam projdeme takovýma jeskyněma a na konci je velká základna, do které vlezeme. Tam budeme potřebovat jeden purple desku. Tak a teď konec kecání a jdeme na to. No, takže, první věc, co? Tak se tady dostaneme do tady základny. Já myslím, že jsem tady všechno prozkoumal. Ale nejsem si jistý, počkejte. Tady jsem tu Ion Cube už vytěžil. Jo, tady je potřeba první věc, tady bude potřeba fialová destička. No, tak, paráda. Tady vememe tadyto. Výzkumná data exemplářů. Malý bílý velký mrazík, na neidentifikovatelný leviatán, nejbližší překlad cizího symbolu pro tento exemplář, závěry, když je pravděpodobné, že císařský exemplář je stále v popsaném zařízení. Může toto zařízení obsahovat další informace o pokusech pro vývoj vakcíny. OK. Tady to jsme vlastně použili. A tady jsem to teda už oskenoval v minulém díle. OK, tady jsem už všechno oskenoval, takže tady nevím, jestli je něco ještě potřeba. Tak a tady je potřeba jedna věc, tady odtuď jít prostě pořád takhle rovně, takže já si na to samozřejmě vemu Cyclopse. Já nevím, jestli tady to půjde oskenovat. No to vlastně nepůjde, už v minulém díle jsme to zkoušeli. Co tamhle to dole? Vsadím se, že to bude olovo. PB, jo, tak to si možná do chemie budu pamatovat. PB je olovo. Tady tyhle díry, musíme pokračovat tady a musíme pokračovat pořád rovně, jo. Či. Tady dole je lava zóna. Aha. Ale no. Tady po mně už nepůjdeš, vy tady by ses upek debile, hahahaha. Tam tady tou lava zónou, ok, tak tady tou lava zónou prostě dolů, hele warp. Ok, když máme tichý chod, tak nemůžu ani rozsvítit, to je hustý. Jo, vidíte, a zase mi to nedalo. To je taková svině! Ok, pronsuit si opravíme, protože ho máme pěkně domrdaný.
On hrozně dlouho trvá, než ho opravím. Je ten Kyanid si taky vytěžím rovnou, když už jsme u toho. Já nevím, proč vám to prostě nepadá. Tady z toho podle mě vypadne třeba jeden, dva. To mi neříkej, že z tohle nevypadl ani jeden. Ok, plave už poblíž, dobře. Tohle další Kyanid, hele, čtyři Kyanidy navíc, jo, já nevím, proč se je vůbec beru. Já si je beru jen tak, jako aby se neřekl. Ok, to je výhoda, že tady je rovnou krystalická síra, kterou si mile rád seberu. Ok, tady jsme, jo, tady už to podle videa znám. Jo, ha, tak tady jsou takhle kousky Kyanidu, no tak to si budu pozbírat, to si pozbírám takhle po cestě. To se mně líbí víc, než to těžit. Tady je tady ta velká Precursors základna. Tady jako další velký, nebo? Jo, a tady spadneme. Tak a tady koukejte, ježi, jak spadne takhle, jak takhle si ty nohy zkrátí, ok. Ježiš. Ok. Položíme si hru. Tak. Jsme 1210 metrů hluboko, ok, tady dáme další růžovou destičku. Tak. Tak, tady už můžeme takhle vlíst. A tady máme tu modrou destičku, kterou si oskenujeme. Ok, modrá. Hladké a studené, s modrým světlem, které označuje cizí symbol, ok, no, tak to nikoho nezajímá. Tak já, abych se nemusel nějak jako takhle to, aby mě to nějak netrvalo, tak já jdu zpátky. Já jdu tady zpátky a vycraftíme si teda ještě jednu nebo dvě modré destičky si teda vycraftíme. Tak. Taky. Na to tady můžu rovnou takhle dát. Doplňte tekutiny, dobře, super. Užívej. Tady dáme jednu modrou desku. Tady si to, tady se napapáme. Tady by to dělá, jo tady, že se to asi vybíjí a nabíjí, ne? Nebo... Jo, jo, jo. To nevadí. Ono. Stejně teďka už budeme mít, aha, ono to jde dolů. Takže to jenom takhle zasneme. Já se jdu vychcat. To posílení tady se ke dobrý, koukejte, doteď jsem se nedotkl země, jo? Tak. Ty jsou tady ty svině. O, zabil, to bylo rychlý. Ok. Tady, jo, tady. No a tak možná tady je, já jsem myslel, že tady není. Ten mořský drak, Sea Dragon. Tak já si tady teda, a já si ho musím vlastně vzít sebou. Protože tady se myslím, že bude dát těžit Iron Cuba. Na. Tady je nějaká díra, jo. Tady jsme vzali tu modrou, jo, těžit. Tohle potřebujeme, tohle je důležitý. Pak v další základně, do kterých půjdeme, tak tam bude tohle to samý, ale bude tam obnovovací, že prostě, že až to dotěžíte, tak se tam dá zelený laser a ono to potom se doplní a tak i on to a rychle se tam objeví znova. Což je docela výhodné, jo? Takže jo. Tak, takhle máme 5 smích sebrali, ok. To je pěkný za tu chvíli. Je! Yeah! Mrtky. Ok, tady můžeme zase ven, to se mi nechce. Tady je mimozemská stavba, ok. Tady je tady ten port. Nevím kam nás úplně perfektně, nevím kam nás přesně jako zavede. Ale když už jsme u toho, tak ho tady, tak tady určitě dám k rychličku. Tak. Tak. Ať se to tady otevře. Já do toho teda nejdu. Ok, tady vůbec nevím kam jdeme. Tady vidí takyhle mimozemská tepelná elektrárna, ok, takže tady na tohle, tady na tyhle tři, to, že tady jsme uprostřed prostě tepla, protože když si vlezeme do něj, tak to je dobře, tak tady ne, ale venku určitě třeba jako 100 stupňů, jo, třeba i víc, tak tady to vlastně jenom rozpaluje, prostě to dává na elektriku a na to celý tady běží po celé mapě, právě jich ta hlavní chovná stanice, ok. Tak a tady nahoře získáme jont baterii na jontový baterie, aby jsme si mohli vyrábět. Tak získáme na to tady datový terminál, jo, využití energetických krystalů. Je možné získat užitečné informace o cizích. Dobrý. Ok. Ok. My jsme se tady s ním stakli. Jsme tady, že ho stakla ta noha. Tady bychom padali, ty vole. Ok. Tak jdeme znova. Jo jo, já se s váma každopádně budu loučit, natáčím 50 minut zas, takže jo, já se s váma loučím, snad se vám tady to video líbilo,
Jestli jo, zanechte like, zanechte odběr a já se s váma budu loučit u nového videa, tak se mějte zatím, čau čau.